Dnešní noc budou i hory prosit o naše slitování. Jakou pak z toho má radost? Jako bychom hráli matrak. I válka je jistý druh hry. Jako každá hra má svá pravidla. Dopředu si musíš promyslet, kde zaútočíš a kde se zase stáhneš. Trpělivost je přece podle vás naší nejsilnější zbraní. Když vydržíš dost dlouho na břehu řeky, uvidíš po hladině plout mrtvá těla nepřátel. Uvidí, uslyší a dozvědí se, jak jsme dobili celý širý svět. A začnou se nás bát. Ale nikdo z těch všech už se nedozví, co je to, co nám přineslo vítězství. Ibrahime? Vladyka Ariel, paní Viktorie. Vladyko Arieli, ať jste spolu už navždycky šťastní. Dnes večer tu sice pořádáme malou hostinu, ale až vyženeme osmanského sultána z naší země, vystrojím vám ještě větší veselku v mém paláci, v Budíně. To vám slibuji. Dobře se tu bavte. Osmané se do Zemunu nedostanou. Připravuji sultánu Sulejmanovi velmi nepěknou porážku. Zvedám číši na krásu, která se skrývá pod závojem slečny Viktorie. Ať je král! Můj pane, v pevnosti je prý i král Ludvík. Je hlavním hostem svatby. Výtečně. Užijeme si zábavy. Nachystej dělostřelce. Připraven, matrači? Jsme připraveni položit život. Neumírejte. Zabijejte. Můžu poodhalit váš závoj, Viktorie? André? Jste spaněl. Naše zábava začíná, Ibrahime. Připraven? Jsem připraven. Na ně, mý bojovníci! Puchač žehná naší bitvě! Lukostřelci!
ať spolu máte hodně potomků, kteří budou bojovat v mých velkých bitvách a kteří porazí Osmany. Okamžitě se musíte vzdálit. Pro vaše bezpečí, běžte. Kde je teď Ludvík? Hledají ho, pane. Ten mi neuteče bez věrec. Jménu.
Neřekl jsem, abyste prohledali každou skulinu. Každou skulinu! Můj pane, Ludvík nám utekl.